V roce 2020 připomínáme 130 let od narození spisovatele Karla Čapka. K tomuto výročí vychází nové články a rozhovory. Mezi takové články patří například jeden Českého rozhlasu s titulem Před 130 lety se narodil Karel Čapek. Předpověděl hrozbu nacismu i obavy z umělé inteligence. V textu samotném se pak píše: Obavy z nekontrolovatelného pokroku a umělé inteligence jsou po 100 letech mnohem aktuálnější a skutečnější. Z hlediska hodnocení informací a jejich využití je to celkem pěkný příklad toho, na co bychom si měli dát pozor. K hodnocení informací nám mohou pomoci například tyto otázky. Jaký je původní kontext informace? Jak chci informaci využít? Je informace aktuální? Je informace srozumitelná? Je zdroj důvěryhodný? Kdo je autorem a jaká jeho perspektiva? V čem je tedy s naším článkem potíž? Autor článku poukazuje spíše na obavu z něčeho neznámého, než na obavu z umělé inteligence. Umělá inteligence totiž není nic konkrétního, nýbrž rozsáhlý vědní obor se spoustou aplikací. Obsáhlý pojem, jako je umělá inteligence, bývá často nesrozumitelný a rád nás, jako jemu podobné, svede k nějaké myšlenkové zkratce. Situace by se tedy dala řešit tak, že autor zpracuje aktuální informace ke konkrétním hrozbám umělé inteligence. Mezi ty patří například nevyřešené otázky sebeřídících vozidel, spíše než superinteligence, která by jednou mohla převzít vládu nad lidmi. Čapkovo stoleté dílo RUR tak zasadíme do současného kontextu. Hodnocení informací nemůžeme být nikdy stoprocentní. Stojí však za to natrénovat pár bodů, které se dají typicky aplikovat. V neposlední řadě můžeme také doporučit Čapkovo neméně kvalitní dílo s názvem Kritika slov. To totiž není o ničem jiném, než o kritickém myšlení a hodnocení informací.